náš kamarád byl nejdál v Liberci a zpátky domů trefil stěží. Přesto mu pod postelí na arabském koberci kapesní atlas světa leží. Konečně předevčírem vyjel, řek stopařům vždy někdo zastaví, prý do Hongkongu nebo aspoň do Anglie, a dnes se vrátil vlakem z Břeclavy. Když je noc, ticho jak v kostele, zdá se mu o místech, kam jiní jen tak nemohou. Každý si lehne, jak si ustele, a je mu celý svět. Leží u nohou. U nohou postele. Břeclav je pěkná, ale chtěl bych dál, jen na jeden stop až do Tibetu. Tak jako každý pátek zasvěceně rozjímal nad Čínskou. Nad Čínskou. Nad Čínskou. Polívkou v bufetu. Řekl jsem mu, Hergot, chlape, seber se, a protáhl jsem ho celou Anglii. Teď mu leží pod postelí o Douglase Adamse, stopařů v průvodce galaxií. Když je noc, ticho.